Pane Hašku, v čem vidíte důvod toho nezvládnutého prvního poločasu? Asi dva základní. Šli jsme do jiného rozestavení z nějakých důvodů, který nechci úplně říkat, a myslím si, že jsme to v tom rozestavení nezvládali dobře. Když jsme přehodili, tak už bylo pozdě. A druhá věc, řekl bych, že jsme opakovaně porušovali princip bezpečného vedení útoku, takže my, ačkoliv jsme hráli venku a ačkoliv jsme pak už i prohrávali, tak jsme neustále dovolovali Slovanu nás breakovat, a to, že to bylo 3-0, tak ještě možná bylo pro nás milosrdné. No, druhý poločas už byl spíš o tom, aby to neskončilo nějakým debaklem, za prvý. Za druhý už jsme přemýšleli i směrem ke středě, protože ve středu nás čeká další mimořádně důležitý zápas a měli jsme dneska k dispozici 14 lidí. Máme dalšího vykartovaného, takže máme svoje starosti. Nešli jsme do druhého poločasu s ambicí ten zápas otočit na 4-3 pro nás. A když to bylo o poločase vlastně 0-3, soupeř vedl o 3 branky a vy jste měli k dispozici na lavičce možná 4 hráče do pole, pokud jsem správně počítala, tak co se vám takovou chvíli honilo hlavou, co s tím vůbec můžete udělat? No, to už jsem vlastně říkal v té první odpovědi, už jsme to začali přemýšlet směrem ke středě. S tím dnešním utkáním už jsme ambici něco udělat neměli. I když ono to je, jako, možná to zní, řekněme, jako trochu nesportovně, jako když neuděláte všechno pro to, abyste to otočili, ale my jsme prostě dneska neměli na to náboje a je to jedna bitva, není to válka. A ta válka bude mít spoustu dalších bitev. A my se potřebujeme připravit na ně a ne vykrvácet na bitvě, která byla prakticky ztracena. I proto jste tedy stahoval Řezníčka, nejsou zatím žádné zdravotní problémy. Přesně tak, i proto třeba šel dolů nejlepší ligový střelec Řezníček. Děkuji za rozhovor. Díky.